Co je filozofie a k čemu slouží, se chápe různě. Lidé od ní očekávají neobyčejná sdělení nebo jí lhostejně opomíjí jako bezpředmětné myšlení. Dívají se na ní s bázní jako na významné úsilí neobyčejných lidí nebo jí pohrdají jako neužitečným hloubáním snílků. Pokládají ji za věc, která se dotýká každého a proto by měla být v podstatě prostá a srozumitelná, nebo ji pokládají za tak obtížnou, že je beznadějné se jí zabývat. To, s čím se setkáváme pod jménem filozofie, skutečně dává příklady pro tak rozdílné soudy. Tolik slovy Jasperse. A my se momentálně podíváme na to, jak to vlastně s úvodem filozofie je. Obsahem tohoto kurzu bude pojem filozofie jako takový. Původ pojmu filozofie, počátek, co stojí na počátku filozofování, vztah filozofie a jiných forem vědění, jako je umění, náboženství či vědy. Definice pojmu tak složitého, jako filozofie sama je, význam, čemu vlastně filozofie nám slouží, její základní filozofické otázky, potažmo klasifikace a následně se podíváme na periodizaci filozofie. Co je to vlastně filozofie? Filozofii se lidé nejčastěji představují jako něco, co je sepsáno v obrovském množství knih, co pěstují filozofové na univerzitách, co je uznávanou vědou a co lze studovat. Chápeme-li filozofii takto, vidíme její odcizenou podobu. Filozofie opravdu může být odcizená světu, elitářská. Může se pěstovat v ústraní, ve věži ze slonoviny, ale v tom její smysl není. Všichni jsme totiž už filozofovali, už jako děti. Filozofie pro nás není v podstatě ničím novým. Filozofie začíná otázkami, které vyvstávají, když důvěrně známý svět, každodenní svět kolem nás, ztratí svoji samozřejmost a tím se stane problémem. Uveďme schválně některé otázky tohoto druhu, jaké si kladou nejčastěji děti, které jsou dobře známé každému, nebo co je už každý někdy položil. Takovými otázkami je například, proč vůbec něco existuje, jaký smysl má svět, čím se liší člověk od zvířete, co je po smrti, jsem svobodný a odpovědný za to, co dělám, nebo tak musím jednat, a tak dále, a tak dále. Filozofické otázky se vlastně týkají bezprostředně každého, proto se také každý cítí schopen a oprávněn na ně odpovídat. Zdá se, že dostatečným předpokladem k tomu je zkušenost sebe samého, vlastní lidské bytí. Každý se pokládá za kompetentního říci tu svůj názor, neboť každý ví, že utváření jeho života v neposlední řadě závisí na tom, jak si na tyto otázky sám odpoví. Jak říká Marcel, nejsme pouhými diváky filozofického tázání, nýbrž jsme v této hře sami v sázce. Člověk je svou povahou odsouzen k filozofii, je chodícím problémem filozofie. I když je každý odsouzen k filozofování a je k němu kompetentní, toto vědomí problému ukazuje, že filozofie se může rozvíjet na různých úrovních. Filozofování se lze ve zcela určitém smyslu naučit. To však je možné pouze tak, že se člověk zúčastní dialogu, který vedli filozofující lidé již od počátku naší kultury. Odcizenou podobu filozofie je nutno probudit k životu tím, že ji začleníme do vlastního filozofování. Jak je to vlastně se samotným jménem filozofie? Slovo filozofie pochází z řečtiny ze slovesa philein, které znamená milovat, a sophia, která nejprve označovala jakoukoliv zručnost nebo obratnost, ale posléze zvláště vědění, poznání, především vyšší vědění, nebo které zahrnuje ctnost a umění žít. Jménem sophos se ostatně označuje nejprve ten, kdo je zdatný v povolání a v životě, a pak především ten, kdo je moudrý. Filozofie se proto nejčastěji překládá jako láska k moudrosti. První, kdo tohoto jména užil, byl Pythagoras, kolem roku 580 až roku 500. O filozofech mluví i Heráklitos z Efezu. Teprve Sokrates dal tomuto jménu význam, který přetrval v dějinách. Vždy už máme zkušenost svého bytí na světě, proto si shodujeme, že na počátku filozofického myšlení stojí zkušenost. Vycházíme tak z naší důvěrně známé každodennosti a pokoušíme se jí zobecnit. Abychom mohli filozofovat, nepotřebujeme tedy žádné zkušenosti, vědy, odborný jazyk. Na počátku filozofického myšlení také stojí schopnost divit se a samozřejmě pochybnost, kritické myšlení. Tím překračujeme svou každodennost a samozřejmost. Tím, že svět vlastně objevujeme přirozeným jazykem, žádnou odbornou terminologií, vědeckými poznatky, dá se říci, že filozofie vychází z předvědecké, každodenní zkušenosti. To, že se filozofie a teologie razantně odlišuje od ostatních věd, je jasné. Ty ostatní vědy, jak říkáme, se nazývají vědy speciální.
Ve skutečnosti existuje několik možností, jak klasifikovat speciální vědy, proto asi sáhneme k tomu nejsnažšímu, a sice rozdělení na vědy reálné a vědy formální. Předmětem reálných věd je určitá dílčí oblast zkušenostní skutečnosti a tento předmět potom zkoumají určitou metodou. Touto dílčí oblastí je buď dílčí oblast přírody, potom hovoříme o přírodních vědách, jako je fyzika, chemie, astronomie, teoretická medicína, biologie a tak dále, anebo zkoumají dílčí oblast toho, co vzniklo lidským jednáním a tvorbou. Potom hovoříme o kulturních vědách, duchovní vědy, sociální, ekonomické vědy a tak dále. V předmětem formálních věd není dílčí oblast zkušenostní skutečnosti, ale jde jim o čistou formu, o tu abstraktní strukturu souvislostí, jakož víceméně i zpracování výrazů pro nějaký kalkul. To znamená, že víceméně se realizují pouze v nějaké určité metodické abstrakci. Reálné vědy zkoumají své dílčí oblasti tak, že podávají jejich popis a výklad. Jejich charakteristickými znaky tedy jsou empirické, jsou tematicky redukované, metodicky abstraktní. Pokud hovoříme o prvním bodu, že jsou empirické, tak to znamená, že jejich předmětem je dílčí oblast toho zkušenostního světa, té objektivní reality kolem nás. Popis a výklad, které podávají, mohou být ověřeny v dané dílčí oblasti a nijak zvláštní nepřesahují. Tematicky redukované, to znamená, že jejich téma, jejich předmět je omezen, čili redukován na určité hledisko, zatímco jiná hlediska zůstávají nepovšimnuta. Reálné vědy jsou také metodicky abstraktní, čímž rozumíme, že své téma postihují pouze tak, jak to připouští metoda. Co se dané metodě vymyká, není tématem. Od toho se odlišuje, vlastně nebo odhlíží, abstrahuje. Co se týče formálních věd, tak jsme říkali, že zkoumají pouze čistou formu, pouze strukturu souvislostí. To znamená, že se realizují pouze v určité metodické abstrakci. Společné samozřejmě ale filozofii a vědám je, že zkoumají objektivní realitu, tedy svět kolem nás. Jak je to s filozofií a speciálními vědami, jsme si už řekli. Ale jak je to s filozofií a náboženstvím nebo uměním? Vztah filozofie a náboženství se v průběhu dějin velmi měnil. Můžeme uvést několik možných přístupů. Prvním přístupem může být náboženství a filozofie jsou v rozporu. Nemůžeme totiž věřit a zároveň víru zkoumat rozumem. Vztah náboženství a filozofie můžeme chápat jako Tertullianus. Ten prosazoval víru na úkor filozofie a tvrdil, věřím, protože je to protismyslné. Opačný přístup spočívá v tom, když filozofie chápe náboženství jako protirozumové. Například Karl Marx přirovnával náboženství k opiu lidstva. Friedrich Nietzsche dokonce prohlásil na konci 19. století, že Bůh je mrtev. Druhým přístupem může být ale náboženství a filozofie nemají nic společného. Jak náboženství, tak i filozofie mají svou vlastní pravdu a řeší své vlastní problémy. Vůči sobě jsou bez vztahu. Novopozitivismus třeba říká, výpovědi náboženství nejsou nepravdivé, ale vědecky neopodstatněné. Dalším přístupem, třetím přístupem je náboženství a filozofie tvoří jednotu. Pokud vycházíme z náboženského stanoviska, například křesťanské filozofie, přikloníme se k tvrzení, že pravou filozofii umožňuje víra. Teprve s její pomocí jsme schopni pravdivého poznání. Augustín, svatý Augustín píše, věřím, abych porozuměl. Naopak z pozic filozofie se pokoušíme vysvětlit náboženství pomocí rozumu a vědy. Immanuel Kant proto chápal náboženství v mezích pouhého rozumu. To znamená, vysvětloval víru pomocí rozumu. Posledním přístupem může být, že náboženství a filozofie jsou různé oblasti, které však spolu nějakým způsobem souvisejí. Tento názor zastával například Tomáš Akvinský. Lidský rozum a zjevení si neodporují, protože jsou stejného původu. Důležité je tedy si uvědomit, že filozofie je rozumová věda o podmínkách empirické skutečnosti jako celku. Svůj obsah a svou metodu si stanovuje sama. Je to tedy věda rozumová. Tento vztah víry a vědění je poměrně těžké rozklíčovat. Máme-li dokázat, že filozofie je vědou, musíme jí stanovit metodu a předmět. Co se předmětu týče, dalo by se říci, že se jedná o systematickou souvislost poznatků. Co se metody týče, je to trochu složitější, vzhledem k tomu, že žádná metoda nemůže být filozofii naroubována zvnějšku. Ostatně filozofie je ta, která stanovovala vědám pozdějším z ní vyvinutým metodu.
Tedy metoda je samotným problémem filozofie. Jakožto základní věda se vždycky ptala po otázce arché, tedy po jakémsi důvodu, principu, po jakémsi počátku. Po počátku vlastně vzniku všeho. Základní fundamentální věda je tedy proto, že se ptá na poslední neempirické důvody, tedy na základ všeho empirického kolem nás. Co se týče té univerzálnosti, filozofie nezkoumá empirickou skutečnost, eventuálně její dílčí oblast určitého aspektu a ve smyslu určité metody. Nýbrž ptá se na ní celostně. Ptá se tedy na podmínky možnosti empirické skutečnosti v celku. Jakožto rozumová věda pracuje na základě argumentů. Je univerzální kritikou, která podrobuje jako rozumová věda ve svém soudu každý názor, každý obraz světa, každou hodnotu. Je kritikou ideologie, náboženství, kritikou vědy, technologie, kritikou společnosti. Bojuje proti nekritickému dogmatismu a tak plní ve společnosti osvěcující funkci. Shrneme-li veškeré tyto body, musíme označit filozofii jako kritickou rozumovou vědu o podmínkách možnosti empirické skutečnosti jako celku. Jaký je vlastně význam filozofie? Díváte se někdy na své fotografie z dávné i nedávné minulosti? Jste to vy nebo nejste to vy? Viděli jste někdy mapu světa vytvořenou starověkým cestovatelem a mapu dnešního světa? Co je skutečnost? Lidé vám vyprávějí své příběhy. Mluví pravdu? Znáte někoho, kdo nerozeznává barvy? Lže, když říká, že určitá věc je pro něj modrá a vám se tak nejeví? Četli jste někdy, že člověk kradl, aby mohli jeho děti jíst? Je morálně pokřiven? Jestliže si kladete podobné otázky, sice to neznamená, že jste filozofem, ale jste na dobré cestě k filozofickému myšlení. Co teda od filozofie vlastně očekávat? Rozhodně nejasný návod na život, ten nikomu dát nemůže. A k čemu teda vlastně je? Snad k tomu, aby nám ukázala barevnost světa, mnohost cest a možností, aby nám pomohla pochopit sama sebe, ty druhé, svět jako celek a jeho smysl. Svět s jeho věděním, kde je dnes a od čeho se vlastně odpíchl. Na tohle všechno vlastně potřebujeme filozofické otázky, které tady jsou od starodávných dob. A takovými filozofickými otázkami potom jsou otázky po absolutnu já či bytí. Hlavními směry tedy filozofického tázání a tím pádem i filozofickými směry je filozofie bytí, filozofie já a filozofie ducha. Myšlení vychází z jevů a ptá se na bytí, které je základem jevů. Ptá se tedy na podmínky možnosti zkušenosti v oblasti nejá. Filozofování je zde tedy orientováno primárně ontologicky, to znamená ontologie je nauka o soucnu. Ptá se na pravé bytí soucna a snaží se porozumět soucnu na základě posledních důvodů bytí. Filozofie já. Myšlení tady vlastně postupuje opačným směrem. Začíná otázkou na já, jako subjekt s jeho zkušeností. Ptá se tedy vlastně na podmínky s možnosti zkušenosti v oblasti já v tom daném subjektu. Je tedy orientováno primárně transcendentálně. To znamená, že se ptá na subjekt zkušenostního světa a na jeho vlastnosti. Filozofie ducha. Potom tady vlastně myšlení začíná u ideje. Snaží se poznat podmínky možnosti zkušenosti na základě ideje. Toto filozofování tedy promýšlí zároveň bytí a já. Substanci a subjekt. Metaxis a anamnézy, jak jsme mohli vidět v platonském trojúhelníku. Ontologický a transcendentální problém na základě absolutna. Základními filozofickými otázkami jsou otázky ontologické. Ontologie vlastně se věnuje otázce bytí jako takového a nejobecnějším kategoriím soucna. Ontologie zkoumá to, co se nachází za smyslově postižitelnými jevy, co je vlastně překračuje. Samotné pojmenování pochází až z 18. století a veškeré otázky, tedy ty základní části filozofie, které se věnovaly primárním problémům, podstatám, příčinám, soucen a tak dále, tím se zabývala takzvaná metafyzika. Nicméně ontologické otázky jsou otázky nejobecnější. Otázky bytí samotného existence. Otázky kosmologické, kosmos jakožto vesmír, svět, se zabývá otázkama typu, co je svět, z čeho vznikl, jestli zanikne, jak probíhá, existuje-li nějaký řád. Otázky gnoseologické jsou otázky poznání.
vlastně lze poznat svět, odpovídají pak mé poznatky skutečnosti, víceméně zabývá se hranicemi poznatelnosti světa. Logické otázky jsou potom otázky problematiky správného myšlení. To, že má dnes logika víceméně blíže k matematice, je jasné, ale se samotnými otázkami té základní logiky přišel už sám Aristoteles. Antropologické otázky ty se potom snaží podat souhrnný filozofický pohled na člověka. Etické otázky podnávají potom o morálce, například co je dobro, co je zlo, postoj člověka ke společnosti. Axiologické otázky ty nám zkoumají hodnoty, jejich hierarchii, jak se mění hodnoty lidí ve společnosti. Víceméně otázky antropologické budou hlavním předmětem filozofie potom 20. století. A nakonec estetické otázky, které se nám zabývají pojmem, jako je krása, ošklivost, co je podstatou krásy a tak dále. Jelikož existovala jenom filozofie, neexistovaly žádné jiné vědy, to znamená, že jediná filozofie byla racionálním výkladem. Aristoteles přišel tedy s jejím dělením. Aby veškeré myšlení bylo rozdělováno do nějakých kategorií, vytvořil tři kategorie. Filozofie teoretická. Filozofie tedy, kterou známe my v dnešním slova smyslu. To znamená jako disciplína zabývající se prvotními příčinami, základními otázkami bytí, podstaty soucna, smyslu, univerza, tím, co je postihnutelné rozumem a co nikoli. Druhou skupinu potom tvořila praktická filozofie. To znamená filozofie vědění, které bylo prospěšné pro člověka ve společnosti, jako ekonomie, politologie a tak dále. Poslední, třetí složkou filozofie byla takzvaná poetická filozofie, která v sobě zahrnovala vše, co splňovalo nějaké principy krásy. Tedy umění a lékařství. Lékařství, krása ducha, krása harmonie těla. Proto tedy i lékařství patřilo do této poetické filozofie. Přísně systematické rozdělení dnešní filozofie by samo bylo filozofickým problémem a předpokládalo by systém filozofie. Nám proto v následujícím přehledu postačí ne úplně přesné, ale přece užitečné a běžné rozdělení filozofie do základních disciplín. Skládá se tedy z ontologie, z přírodní filozofie, antropologie, filozofické teologie, sociální filozofie, teorie poznání, logika, semiotika, teorie filozofie, vědy a tak dále. Do té praktické filozofie potom budeme řadit etiku a takzvanou poetiku. Pokud bychom chtěli ukázat přesný vývoj lidstva, respektive jeho vědění, budeme tedy rádi, když se projdeme i dějiny filozofie. Vzhledem k tomu, že dnešní vědy jsou stále vědy, které vznikly z filozofie, tak tedy můžeme sem počítat i jiné genitivní vědy. Zvláštní pojem metafyzika. Metafyzika je pojem, o kterém jsme hovořili již dříve, který tedy odpovídal na otázky předešlé ontologie. Samotné pojmenování ale pochází od Adronika Rockého, který kolem roku 50 před naším letopočtem uspořádal v Alexandrijské knihovně Aristotelovy spisy. Slovo metafyzika potom bylo odvozené od pořadí spisů v knihovně. To znamená, ten, který následoval po spisu o fyzice, nazval metafyzika. Periodizace filozofie se člení na tzv. Starověkou filozofii, středověkou filozofii, novověkou filozofii a dnes se dá říct i na filozofii 20. století. Úmyslně zde není uložena i zmínka o východní filozofii. Z jedného prostého důvodu východní filozofie není brána jako samotná kolébka našeho západního myšlení. Každopádně ty dějiny filozofie nám podávají historický přehled vývoje filozofie od těch nejstarších dob až po tu současnost. Ukazují nám vývoj filozofických problémů, potažmo otázek a způsoby jejich řešení. Ukazují i vliv kultury, vědy, náboženství, politických a společenských poměrů na filozofii. Jsou víceméně ukazatelem tedy vyspělosti, úpadku či pokroku společnosti. A tímto vším vlastně přispívají k pochopení myšlenkového vývoje lidstva. Pro každou etapu filozofie jsou příznačné určité charakteristiky. Pro tu starověkou filozofii, kterou členíme, nebo bychom měli rozdělovat ještě na řeckou a římskou, jsou charakteristické pojmy, jako je racionalismus, individualismus, objektivismus, eklekticismus. Pro středověké období samozřejmě je příznačný pojem náboženství,
který je potom vidět ve směrech, jako je patristika či scholastika. V novověké filozofii jsou potom charakteristické body především v popředí otázky gnoseologie, matematický ideál poznání a vůbec otázky metod správného poznání. Filozofie 20. století je potom hlavně ve znamení antropologických otázek. Řekli jsme si, co je filozofie. Řekli jsme si, co je jejím předmětem, zda má metodu, jak vznikl samotný pojem, kde má kořeny, jaké otázky řeší, jaký je její rozdíl a její postavení vůči jiným formám jedění. Ale ještě stále jsme si neřekli, co jí předcházelo. Řekneme-li, že filozofie je pokus racionálně vyložit svět, musíme říci, že to, co jí předcházelo, byl nábožensko-mytologický výklad světa. To znamená, že jde o fantazijní výklad světa a rozpor mezi skutečností a těmi pohádkami, které ve společnosti se tradovaly, vedlo k tomu, že lidé se začali tázat, začali se ptát a začali mít určité úrovně vědomostí. Tím dali vlastně vzniku filozofie.